Zdravím, mé jméno je Hobičkařství, a vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry Minecraft. Nejsem na singleplayeru, jsem na multiplayeru. Hraju na serveru, kde není moc lidí. Celkem nás tady může být asi, možná znáte, možná neznáte, určitě poznáte. Hráče, nebo spíš bych měl říct let's playera jménem Lipo, kterého budete mít právě v popisku videa toho. Jsem zrovna na jeho serveru, kde on vlastně začal normálně na klasickém Minecraftu 1.7.10 je tuto verze. No tak on tady prostě začal normálně hrát jakoby single player, nebo spíš jakoby na serveru od Hikoria, nebo tak nějak se to jmenuje, nevím teďka. No a jakoby dával na YouTube, že vlastně otevře tento server i ostatním hráčům. Já jsem právě byl jeden z těch, který se semka dostal, za což mu chci hrozně poděkovat. A řekl jsem si, že by jsem si toho mohl natočit rovnou nějaký video. Zrovna jsem se tady objevil na obrovský pustině. Nebo spíš pustině. Je tady spoustu. Našel jsem nějaký prase a nějaký kuře. Jsem si je samozřejmě zabil. Samozřejmě si tady vezmeme pár dřeva. Co je to sakra za Minecraft? Takže ano, musíme na začátek si vzít pár dřeva. Jasně, tady máte hnedka odkaz na din mapu, což se tady o to nějak starý ostatní, jinak já jsem Jirka, vy jste mě nemusel napsat takový, jasně. Právě jsem teďka teda dostal, na jeho poslední video bylo vlastně, že vybral 10 lidí, který se sem budou moc dostat. My jsme mu teda potom napsali jakoby naše niky, jak se jmenuje, on nás dal na whitelist, nemůžete se semka dostat, aniž byste byli na whitelistu, což je docela dobrý, aby se semka neportoval nějaký trouba. Já se tady ještě zabiju pár slepic. To zase nebyla ty, ale nevadí. Tak jako nějaký slepičky to. Jinak omlouvám se to za trošku menší lagy, nevím čím to je. Jednou za často vždycky lagne, ale je to malej lag a ne moc dlouhej, takže cajk. Další slepice. Jinak já jsem teda přemýšlel, že by se natáčel normálně z nějakýho jakoby klasickýho Minecraftu a tohle mi zrovna přišlo jakoby dobrý. Navíc Lipo, tak na to se už dlouho docela koukám. Už vlastně poprvé to bylo, když natáčel z čeho to bylo? Attack of the Beam. Jo, Attack of the B-Team. Ano. Z toho, když poprvé natáčel, tak od té doby vlastně jsem ho začal sledovat. Já se podívám, jestli se můžu k někomu třeba portnout, jenom tak z prdele nebo něco takového. Ale tady máme zrovna lávu, to je zajímavé. Nebo že bychom se rovnou tady zabydleli, to asi ne, bohužel. Mně se tady asi nebude. Tady se nezabydlím, tady ne, hele. Myslel jsem si, že bych možná mohl, ale nakonec asi ne. Zkusíme se podívat, jestli najdeme domeček Lipa. Lipo. Zajímavé jméno a... Je to dobrý, hele, musím říct. Je to dobrý let's player. Jak to, tak on vlastně natáčí hlavně tedy Minecraft. Jako někdo si může říkat, jasně, Minecraft. Ten už natáčí spoustu lidí, takže jako...
Nezájem, ale on ho natáčí fakt dobře, musím říct, jakože i je fakt dobrý, že dokonce si nadělal už víc, jakoby, hele, pojď sem. Pojď sem. Hele, ty mi nebudeš zdrhat. Ohoho, mám vlnu. Že vlastně má už víc odběratelů než já, což mě docela štve, já chci taky tolik odběrů, má šest, bych nekecal něco přes 200, ne, to bude mít i možná víc. Nevím, nebudu se hádat, nebudu typovat. Kam spadla ta vlna? Jo, já už ji vlastně mám. No tak dobrý. Ještě tu poslední bych chtěl, možná. Možná určitě. Bílá. Budu mít tříbarevnou postel. Ne, to asi ne. Tak, to je blbá ovce. No nic. Já se teda zkusím asi... Hele, je to Lipo, Lipo, jej, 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 jej. Jo, je tady, Lipous, je tady. Já jsem se teďka potřeboval zeptat jenom, já jsem mu napsal do komentáře k tomu videu, že by to chtěl jakoby nějaký jakoby TeamSpeak, aby jsme se mohli nějak domlouvat nebo takhle, případně. On tam teda říkal ten svůj Skype, kde mě vlastně ještě jakoby ne to ne, nepřijmu. Hajzl. Ne, to nemůžu říkat. Je to dobrý člověk a děkuji mu, že mě vybral na tento server. Páni, hů, wow. Já se teda ještě podívám, jestli mě... Ne, ještě mě nepozval, jakoby nepřizval na Skype. Hem, hem, hem. Zabil bičku pomocí magie. Oh. Kdo má postel? Já. No. Ještě ne, já si ji teďka jdu udělat. Tak. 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 A máme postel, hurá, udělali jsme si postel, mám. Tak, a jdem se vyspat. Jde, jde. Spinkat. Tak máš. Jo, jasně. Ježišmarja, chuj, co tady dělají? Jděte někam, já vás tady nechci, běžte pryč. Ještě mě zabijete. Aj, zvolit. Blbý. Prčic! Jak dlouho vás budu muset slyšet mátí? Ty krásko. Já jsem borec, dal jsem zombíky. Brambor. Aha. Tak to je dobrý. Ne, já si musím udělat ty, já si musím udělat takovou tu klasiku. Takhle. A musíme si najít. Co to je? To mi neříkej. Že bych byl až tak dobrý a našel tohle. No, vypadá to, že asi ano. Jelikož my jsme nejspíš na takovém tom. No, nejspíš ano. Budeme na takovým tom chrámu. Já si tyhle ještě takhle. Vykopu. Třebu kámen. Jej, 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 jej.
Tak. Ještě jednu, dobře. Ještě. Ještě. Ještě? Co to sakra? Nějak daleko musíme kopat. Já se omlouvám, že zrovna nic nevidíte. Konečně už mám kámen. Omlouvám se znovu, že nic nevidíte, ale já taky skoro hovno vidím. Já akorát vím, že kopu teďka do kamene. A beru si ho. Tak, teď musím vyskákat nahoru. Světlo na konci tunelu. Jak v tom případě hovičkář? Cože? Co? Zase nějaká... Něco... Někdo mluví o mně? Nespím. Tvořím. Tak. Já si rychle udělám takhle. Ono se jde spát. Ono se jde spát. To je dobrý, tyba. Máme tu nějaké baby. Jaký baby, sakra? Ty jsi možná baby, ty vole. Ano. Ne. Musím pořádně najíst. A dáme si jablíčko. To se tak nějak jakoby hodí k tomu našemu začátku. Tak, co? Jde se spát. Nebo ne. Tak. Tak to už vlastně nemá cenu, že jít spát, protože za chvilku už vysvítá sluníčko. Ale já si tak jako tak lehnu. Já spím. Aha, dobře. Tak, kdo ne? Dobrou. Hurá! Hurá! Tak, máme den, krásně jsme se vyfinkali. Vyfinkali jsme se. A teďka bychom se mohli podívat do toho, jestli je to teda ten chrám, jak jsem říkal. A nebo ne. Že by to bylo fakt jenom ten písek. Si děláte ale ze mě srandu, ne? Trošku jako. Jako. To byste mě ale naštvali. Já když se naštvu, nemá obdoby. Tak, já jsme si kamenej krupáč, jasně, samozřejmě. To je přece lepší. No nic, no, tak asi to nebyl chrám, jak jsem chtěl. Ale bylo by to skvělý, kdyby to byl chrám. No, teď zase nic neuvidíte. Já teda taky skoro nic nevidím, abych se přiznal. A radši jdu nahoru. Abych nikam nespadnul. No nic, já si asi půjdu po svej. Tak. Vezmu si všechno, co jsem si tady vzal.
a půjdu dál, půjdeme dál. Nemá někdo jídlo, já mám, aha, tak počkej. Napadlo mě, jestli bychom někde založili nějakou kolonii, jakože bychom se všichni někde sešli. Už nic, aha. hele. Napadlo... Cože, když ujedeš takových 500 bloků, klidně dostaneš. Ujdeš, co? 2,5 srdíčka, jasný. A mohli bysme někde založit kolony. Ne. Tím myslím založit město nebo něco podobného. Tak. Tak uvidíme, co mi na to napíšou. Jo, Borec Lipo. Jasné, no tak však jasné, jo, no. Na spavnu. To by slom. Spavn. Tady nefunguje. /help. A nevíte, jak se teď dostanu na ten spavn. Nevíte, jak se teď dostanu na ten spaven. Zabitím. To z úhod. Ještě se zabiju a ztratím všechny věci. Umru a ztratím všechny věci. To z úhod. Uhodl. Bodin mapa, psal jsem ji sem. Aha, jasně, ale na din mapu já teďka nemůžu jít, protože natáčím, chlape. Takže, já to teďka stopnu a ozvu se, až se podívám na din mapu, abychom teda došli na ten spawn a tam bychom založili kolonii společně s ostatními. Takže zatím, čus. Takže jsem zpátky. Takže našel jsem din mapu. Jednou za čas vždycky do ní kouknu, jestli jdu správně, a vypadá to, že na spavn asi nejdeme. O, kruciš. Je pořád noc, což je špatná zpráva pro nás. Protože tady je spoustu příšerek, který já nemám moc rád, v podstatě. No, kdo by je taky měl rád, že ano. A zase na míru milovnou se to nedá. Ježišmar, já to také rychle radši proletím. A zdá se, že všichni jdou za Jacobem. Jacob je vlastně... taky jeden hráč. O, krucina! Jo! Všichni jdou za Jacobem, takže já se tam asi vydám taky. Jak jste si mohli všiml, tak jsem právě vydávám. Myslel jsem si, že bychom teda založili kolonii. Všichni teda, že jo a že na spavnu. Teďka jsem tam byl a najednou všichni jdou za Jacobem, takže já jdu taky za Jacobem. Takže já se zase ozvu, až tam dojdu. A doufám, že se nějak s nimi domluvíme.
Takže zase ukončuji, zatím ahoj. Takže jsem znovu zpátky. Já jenom jsem trošku nevěděl, co jsem jakoby měl natáčet. Vlastně tady on se zabydlel Jacob. Má takový větší příbytek. Což je hrozně pěkný, že tady má vodu a lávu. Obojí ne. A on tady ještě říkal, že nechce, aby jsme jakoby bydleli úplně vedle sebe. Takže já se zabydlím někde jak on tady ukazoval, někde tady, že bych se zabydlel, někde asi se udělám takhle do tutý skály, si udělám díru a tam se prostě zabydlím, budu to mít kousek od něj, teda hodně malý kousek od něj to budu mít. On tady chtěl ještě nějak dělat jakoby, že tady chtěl hodně udělat obrovský doly, nebo co. Já mu v tom jakoby nebudu bránit samozřejmě, on vlastně ten Lipo, on říkal vlastně, že ať tam máme od sebe rozestup. Já si myslím ale, že to jakoby není úplně zas tak, jakoby, jak bych to řekl, rozestup. No, aby jsme nebyli úplně zase maximálně od sebe, že jako si myslím, že spíš myslel to, že si prostě nemáme líst do zelí, nebo nějak tak, jak bych to řekl. Já jsem tady vlastně mu i napsal. Já si myslím, že je to jedno, jen když se nepolezem do zelí, že jak to myslím. No, takhle nějak jsem to napsal, jakoby, že vlastně je vlastně jedno, jestli budeme blízko nebo daleko od sebe, hlavně, že se prostě nepolezem do svých baráků a takhle. Takhle si myslím, že to je a nevím, jakoby, jak si to myslel ten Lipo, ale tak jako tak, já stejně, hele, co to sakra. Co tady dělají tu ty? Ale dobře, dobře, nevadí. Já teda se zabydlím asi někde tady, přímo. Tohle vypadá takový pěkný jakoby otvor, takový kulatý, takže bych ho možná mohl využít. To je hodně pěkný. A no a může mít na to. Aha, tady je dokonce nějaká jeskyně, no tak tam nejdu. Tak to ani náhodou, hele, tak to ani náhodou. Já si spíš asi udělám tady, tady také na okraji si udělám vstup do jeskyně, nebo do takového toho svého brlohu. A tady se teda zabydlíme. Pokud byste chtěli se semka dostat na tenhle server a třeba si zahrát, tak byste museli poprosit Lipa, nebo poprosit napsat mu na video nějaký, jeho další video vlastně z toho serveru. Jak jsem řekl, popisek budete mít, nebo budete to mít prostě v popisku videa, jeho kanál a to, abyste ho mohli jakoby dílet a takhle. Když tak ho mám na YouTube, ho mám jako, že ho doporučuji. Můžete se tam podívat, je tam napsaný. Já se, jak se můžete podívat, mám strašně věcí teďka. Jsem zabil pár kostlivců, pár pavoučků, nějakýho toho zombíka, ale z těch mi nepadlo maso, ale mám tady sírovou kotletu a sírové kuře. Tak, já si ještě postavím tady tu pec a udělám si tam pár těch věcí. Tak, mám kuřátko hezky. A co jsem ještě chtěl? Ano, chtěl jsem si udělat další kompáč. Jinak. Abych takhle jakoby... Co to sakra, kamene? On to nejde do sebe. Tak to je velmi zajímavé. To jsou divné kamenné cíle. Jak abych řekl, jak budou vycházet tu ty videa, plánuji, že bych tu ty videa, jak bych to řekl, jak bych to řekl, plánuji vydávat tuto sérii novou, docela dost, jakoby ji vydávat. Já ji takhle si udělám, zvětším trochu ten příbytek. To by šlo. Takhle velký homí. Jo, to by šlo. Jak by, jo, já jsem to vlastně nedořekl zase. To prčit, já se vždycky seknu a nedořeknu to nikdy. Ach jo, no, prostě, chtěl bych tuto, jakoby, tuto
tuté díly vytvářet vlastně, vydávat místo jedné série, a to místo Pixelmonů z serveru MC Titan. Důvod je ten, že se na moje videa s MC Titanu nekoukáte. Já už jsem to tady teda měl jednou, že jste se vlastně nekoukali na moje videa, tak jsem to prostě zrušil. A stalo se to znovu. Jako je mi to líto, já nemůžu dělat videa, na který se stejně nekoukáte. Koukal jsem na to, natáčel jsem TF-ko a to mělo dřív nějakých 20, nebo prostě už to překročilo i jakoby tu hranici, kde jste se koukali na ty MC Titany. Já se fakt omlouvám, že nedělám tak zajímavá videa z toho MC Titanu, ale mě to tam ani moc jako nebaví, hrozně se to laguje a no, není to úplně ono. Navíc tam oddělali to, že prostě tam málo se tam spavnuje Pokémoni, ty Pixelmoni teda, málo jako, nebo taky tam oddali jeden speciální přístroj, který dělá 3x3, taková palička, vypadá to jak palička, když mlátíte do kamene, tak to udělá 3x3 velkou díru. No, tu tam prostě odendali, že to dělá nějaký bugy, nebo co říkali, a už se mi to tam jakoby moc nelíbí za další, jakoby, další věc. Takže asi takhle, bych to teda zrušil celkově, tímto teda končím sérii Pixelmonů z serveru MC Titan a začínám tuto novou sérii ze serveru YouTube, se jmenuje ten server, od Lipa, kterého budete mít právě v popisku videa, jeho channel. Co mi tady píšete? Já jenom jim napíšu ještě, že natáčím. Hele, pokud neva, tak natáčím zrovna teď. Tak jestli chcete, pozdravte do videa. Takže já si teda ještě udělám nějaký ty, ty udělátka, ty tuty. A udělám si rovnou nějakou tu truhličku. Lipo, join the game, yes! Zdravím do videa všechny fans, ahoj, pozdravuji všechny houbičkaře, houbičkaře, pěkný. Netočím, já jo. Doufám, že neva. Doufám, že neva. Čau, Jakobe, ano, ha, super. Takže jsme se taky zakecali pěkně. Vůbec ne, super, yes. Ach jo, bože. Ach jo. Ale uhlí, super, to jsme taky to potřebujeme, jasně. Takovejhle vstup budu mít pořád. Jsem se jako rozhodl, že budu mít prostě velký. Můžu ti udělat altánek na výhled na východ a západ, jestli chceš, cože? OK, aha jo, to si píšou oni, já už myslel, že mluví na mě. No, nevadí. Já to teda asi stopnu, už natáčím strašně, ale strašně dlouho. Když tak to nějak zkrátím. A uvidíme se teda u dalších videí. Tady to ještě dodělám, ten... tady dodělám vůbec ten můj brloch a...
A uvidíme se vlastně fakt u dalšího dílu. Já se tady s vámi loučím ze serveru YouTube od Lipa, kterého budete mít v popisku videa, jak jsem řekl, už několikrát a pořád se opakuju. A zatím houbičky s vámi, zatím čau!